Zdravím vás lidi, vítám vás u dalšího videa, a tedy už 8. na kanále Devo a Vida u Let's Playe ze hry Conan Exile, kde dneska budeme pokračovat, jak můžu vám ukázat, že postup našeho otroka ještě bude chvíli trvat. Vidím to na nějaký asi tak čtyři, možná že i 6 herních dnů. Takže to bude trvat sakra dlouho. A já jsem vám chtěl ukázat jednu věc. Dneska bych ještě mohl tady získat nějaké kůže. Dneska to je čistě na farmení jenom. Budeme jenom čistě farmit. Ale co jsem vám chtěl ukázat, tak tady Tainer Table. Tam si vyrobíme ty hajdy a tím pádem pak nemusíme zbytečně chodit pro kůže. Jak vidíte, ze dvou reptile hide budete mít tři kůže, neboli hajdy. A z každého hajdu máte pak jednu kůži. Takže to je pak vlastně pro vás taková výhoda. Já hlavně jsem strašně rád, že jsem v předchozím díle vůbec neumřel, protože víte co, ono, já jsem si zapomněl vyrobit postel. Ale já se hlavně tady musím jít podívat zpátky tadyhle dozadu, kolik mě bude stát výroba té postele. Já bych tam asi vyrobil jenom takovouhle. No, nějaká takováhle postele bude stačit. Twiny, máme tady nějaké twiny. Tady máme twiny. A dřevo bohužel nemáme. Ale vím, kde ho najdu. Tram tada, máme dřevo. Ze stromu, který zase Bůh ví proč sfialověl. Asi ho vývojáři namočili do hypermanganu. Proš. Aspoň je vidět, že tady vlastně tak nějak zůstaly techniky té hry tak nějak zachovaný. Schválně se mi ta postel bude vejcem. Protože stejně, po tom, co umřete, se ocitnete přímo jako na té posteli. Já tady dám spawn point uložen. A v minulém díle jsem zase pokročil o několik dalších věcí. Nejdříve teda zvýšíme atributy, protože jak jsem i předtím, tak já bych radši to dával nejdříve do expertise, ať pak harvestujem co nejvíc surovin. Potom tady budete mít Hard Worker, což znamená, že zase budete získávat daleko víc a možná i rychleji budete získávat resources. Tady to je něco z Dodge, takže Dodge je vyhýbání, zrychlení pohybu. Structural, Integrity, struktury vašich staveb budou asi o 25% odolnější, jestli to čtu správně, nevím teď. Naše challenge zůstávají. Se hodím. Battle Pass, ten ani nevím, jestli se mi úplně chce kupovat, ale teďko aspoň teda máme čas si to trošičku prohlédnout.
A jak je vidět, oni tady ty věci jsou, koukám se zámečkem, takže jenom teda jediný, co je zdarma, je tady iPad. Zdarma jsou pak tady obrázky, zdarma jsou tady pak nějaké asi plynové koule. Zdarma je pak tady ta blbina. Zdarma je pak nějaký detect resources, hele, to se zrovna hodí. Detect resources, to je, že, vám, že by vám to mělo asi jakoby, a že byste vy měli daleko lépe vidět, kde se nacházejí vaše, kde se nacházejí, že jo, ty věci, co chcete sebrat. Zdarma tu máte taky Undead Horse, což se mi hrozně líbí, že můžete pak jezdit na mrtvém koni. Pak tady nějaké díky, které teda asi moc nevyužiju zrovna, ty bych pak dal asi nějakému otrokovi. Co je tohle? Potion Invisibility, to je na neviditelnost. Wallbanner, tak to je, to bych asi pak možná někam nalítnul. Co je tohle? Slow Fall. Měli, že byste asi měli jako pomalej padat, jestli se nepletu. Tady nějaký, nějaká dekorace s packou. No, to je, tady to je sedlo na asi pravděpodobně taky koně. Tak to bych si pak dal na toho mého mrtvého koníka. Elixir of Darkness, to ty vole, jaká, abych teďko se s tou mojí angličtinou, abych to vůbec přečet. To asi necháme zatím bejt, jdeme dál. Zdarma je tady Illusory Cult Helmet. No, to vypadá hezky, ty vodo. Další warpenty. Ty vole, já bych si asi nejradši, já bych si normálně měl asi pak spíš zaplatit ten Game Pass. Nebo Battle Pass do této hry, protože pak až mi skončí ten game time na WoWko, tak bych to klidně tuhletu hru zase pařil. Arcane Braziers. Pak tady je nějaký Purple, ale to vypadá to hezky. Ale nevím, jestli to budete moc vyrábět. Jo, je to v knowledge, tak jo. Počkat, asi, ale jestli já jsem to předtím nepřečet, tak... Jo, to pak máte v knowledge, takže to pak můžete vyrábět. Tady to je taky v knowledge. Gurnaki armor, to je hezký, ty vado. Nějakej spektrální kůň. Potion Lightning Storm, hele, to vypadá docela zajímavě, ale asi to nebudete moc vyrábět. To vypadá. Nějaká lampa, tak doufám, že z ní nevyletí džin. Flex. OK, no. A ještě máme tady v knowledge nějaký body, tak já nevím teďko kam to rozestavím a hlavně tady teďko jsem zase zapomněl trošku, co jsme to chtěli teď tady stavět. Tak počkejte, hele, tady si určitě musím dát výtah. Tady si dám určitě tohle, protože to je, když pak bude, ne jako kvůli výtahu, ale tady to je, když budete stavět žebřík, tak abyste tady přes tady tu díru ve stropě mohli vejít do druhého patra a nemuseli zbytečně stavět schodiště. No a potom od 20. levelu budeme moct mít tady stone brick a dřevěné tady ty základy. No a potom jsou tady pochopitelně master. A v tom master máte reinforced stone. Sakra, co je? Ty vole, už jsem se zase lekl, že jsem na něco klikl v blbě a že se mi ta hra vypne.
Potom, no a potom tady máte Black Ice. Ten Black Ice je celkem jednoduchý na sbírání, ale sbíráte ho právě v horách tam, kde je sníh. A musíte na to mít 30. level. U mě na Let's Play sérii ale uvidíte tady ten Black Ice, ty Black Ice stavby až potom, co se dostanu do těch hor a tam si právě budu chtít postavit nějaký menší hrádek. Klidně jenom takovej malej tvrz jenom, protože tam vlastně nepotřebujete vyloženě jakoby nic extra. Jak ale vidíte, tady je pak všechno už... Tady máte zase zbytek toho, máte jako DLCčkový. Což znamená, že to máte jako třeba tady nějaký bázy, tady nějaký stolky, což je hezký, jo, protože když budete chtít dělat něco jako středověkou krčmu, tak tady ty pulty tam budete moct mít taky. Tady to jsou postele. Tady máte třeba luxusní postel, což asi je fakt jako pro krále nebo nějakýho lorda nebo něco. Pak tady nějaký sudy, když byste v té středověký krčmě nebo bordelu nebo co byste to tam měli, chtěli stavět ještě tady nějaký tady ty barely, aby to vypadalo, že tam je skutku hodně vína a piva a dalšího. Statue, to jsou nějaký ty sošky, ty ani úplně nutně vyrábět nemusíte, ale ono to vypadá hezky. Další blbiny, které nepotřebujete, kart a tady ty další věci, to už jsou pak spíš věci, které ani nemají žádný užitek, jsou spíš jenom na okrasu. Bannery vůbec nepotřebujete a tady pak už máte různý tady stavby a v každé stavbě máte různý a v každém stole máte různý věci, co můžete vyrábět. Můžete tady lampy vyrábět, stůl, což je asi stolička, nějaký hrnek nebo kap je hrnek, ne? No to je jedno. Lampy a další blbiny. No je tady toho prostě hodně. Nebudeme se tím nějak zdržovat a jdeme rovnou ven. Jak to vypadá s otrokem? No už to trošku postoupilo. A hlavně, co teda teď já budu dělat, tak to je, že já potřebuju... já musím mít 20 toho železa, tak počkejte chviličku. Já si to radši opravím, protože kdyby náhodou, tak ať nechodím bez opraveného toho. Aha. Tak opět nemůžu. No a naším úkolem teď je pochopitelně jedna věc. Budeme sbírat co nejvíce barků. Když tak omluvte, že teď moc nemluvím, ale zase
trošičku šetřím hlasivky. Ještě jsem tam zapomněl jednu věc. Jinak omluvte moje matematické počty, které jsem předtím říkal, že když natočím 32 videí, že to bude na nějaký dva měsíce. Ono totiž 32 videí by de facto vystačilo na 4 měsíce, takže bych já měl mezi tím 4měsíční jakoby čas na to, abych mohl natáčet další videa. Aby to pro mě byla trošku výzva, neměl jsem to tak jednoduchý, tak já budu natáčet ty videa teďko těch 16, aby prostě každý týden vyšly dvě, aby tím pádem jste na dobu dvou měsíců viděli každý týden dvě videa, aspoň abyste mu nic nepřicházeli. Ale říkám, jestli já nebudu potřebovat pak ještě vyrobit nějaký šípy. V minulém díle jsme si hlavně říkali, jakým způsobem se dají získávat barky a jakým způsobem ty barky a klacky později získáváte daleko a daleko rychleji. Nejdříve ze začátku normálně stají z těch obyčejných stromů, do kterých bouchám krumpáčem, tak krumpáčem z nich odštípete takové odštěpky, ty se tady v týře jmenují bark. A pak máte Master Carpenter. Ne, vlastně moment, to jsem přeskočil. Pak máte v poušti suché stromy a tam získáváte těch barků daleko, daleko víc. No a potom máte ještě Master Carpenter, jako Carpenter Bench, a tam můžete si nastavit, že chcete klacky a ještě daleko rychlejší produkci, nebo toho nejenom klacků, ale i těch barků. Prdale. Šmejt jeden. Taky se přiznám, že jsem to teda čekal jednodušší. A hlavně člověče, Rhino, tyjo, já teďko nevím, jestli se i tady ty červený nosorožci počítají jako právě ty obyčejný nosorožci, které potřebujeme zabíjet právě pro ty naše věci. Jako pro ty kůže, že jo, protože ty vylepšené kůže, neboli ty lepší hajdy, z toho pak získáváte tu lepší kůži, neboli tyk ledr nebo něco takového. A z toho si později můžete pro sebe a svého otroka vyrobit takovou tu rohatou helmu a takový ty těžší kovový zbroje. Jako nic neslibuju, zkusit to můžu, ale a zase pokopte, že s tímhletím, co mám teďka na sobě, bych jsem si asi moc neužil. Už jenom vlastně jde o to, že
že jako nosorožec je tady prostě velice OP, jo, hlavně tady jako, hlavně jako skoro byste ho nezabili. Což jako myslím, že skoro byste ho nezabili s tím vybavením, které mám já, jo. Vy potřebujete lepší vybavení. Kolik mám těch šípů? Ale 46, to by mělo v pohodě jít. Já právě ale teďko ale člověče vůbec nevím, jestli on je agresivní, když k němu přijdu. Takže já k němu teda jako ale úplně nechci chodit. Víte co, lidi, já se zatím skočím na záchod, ještě si teda tadyhle raději zalezu do vody, protože v této hře nejsou žádné dravé ryby, takže jako žádné piraně, a až bude denní světlo, tak já tu část vystřihnu a normálně zkusíme toho nosorožce sundat, jo? Upřímně, už jsem skoro přestal doufat v budoucí rozbřesk, protože teda jako, jak to tady jde strašně pomalu, než prostě se rozední, ještě tady do toho dokonce prší, jo? Tak jako tady je fakt jako hodno vidět. A teda jako zkusím schválně toho nosorožce trefit. Ale on je asi hodně těžký. A do prdele! Ještě jedna možnost, tadyhle totiž je snad ten krokouš nedostane, ale problém je tady ještě trošku jiný. On by mezi tím ten nosorožec utek, takže já ho asi nezabiju. Leda, že bych sem si přichystal materiál nějaký a obestavil ho kolem dokola. Toho nosorožce. Člověče, ale to by nemuselo být úplně špatný nápad. Jenom je teda fakt, že bych se musel postavit to. Počkejte, tak já to schválně zkusím, jo. Nic neslibuju. Je možný, že se to nepovede. A oni jsou vlastně, koukám, nosorožci ještě tamhle, takže... No, zkusím to. Jsem přece Barbara. I když ono by mělo snad úplně v pohodě jít, by se mělo dát postavit jenom nějaký jako pilíř, nebo ne, no prostě jenom podstavec nějaký, ať prostě jenom na tom stojím jednoduše. Teda ale jako jestli tady z těch nosorožců to nebude padat ta věc, ta kůže, ta potřebná kůže, kterou z toho potřebuju, tak ale budu hodně nasraný jako. Thank you.
No ty vole, už jsem myslel, že nevylezu. Tak schválně. Tady ten trik jsem viděl v jednom let's play. Není to sice úplně... Asi to snad ani nebylo let's play, byl to prostě pokus takovej jak lovit nosorožce a... Tady ten pokus mě tak jako napad, jo? Já právě zkusím, jak moc se to povede, jo? Kolik má životu? Sakra, on zase utíká, jo. No počkej! Tak nic, lidičky, tak asi budeme muset zpočátku být jenom v té naší zbroji a později té kožené, protože tady ty nosorožci nepůjdou asi tak snadno skolit. Ale musím uznat, že je to tady docela hezký. Hlavně teda jako z těch nosorožců je exotik, jako exotické maso. Budeme to v tomhletom let's play zkoušet tak dlouho, dokud prostě to... Tak já tady zkusím trošku snížit to o ten jeden stupínek, aby aspoň mohl na mě zaútočit. Já si zatím ale zkusím vyrobit ještě nějaké šípy. Ale on je vlastně ještě jeden docela důležitý problém. A to ten, že já nemám lepší šíp. Ježiš. Proč já vlastně neskusím, jak moc je silnej? By to možná bylo asi lepší. A když si ho pak nalákám někam sem, tak tady si pak úplně jednoduše vezmu věci. Nebo jedině, že bych ještě tady zkusil ten jeden zrušit. Jak moc by mě to stálo život? Skválně to zkusím. Au! Hele, on člověče není moc silnej. Tak toho možná zabiju. Tak asi je silnej do prdele, uni, kurva, dělej! Ty vole, no tak ten je hodně silnej. No tak to ne teda, to na to seru hned. Ty vole. No tak tady to byl docela mazec.
Já jsem se spíš hlavně měl asi držet toho plánu, že jsem ho měl prostě obestavět kolem dokola toho nosorožce, aby v určitém případě neměl šanci utíct. Ale na takovýhle věci se pak spíš hodí chodit společně s otrokem. Tak jo, tak dáme tady první na ulič. Tady asi nemůžem ještě nic asi. Jo, nemůžem. Musíme mít level 30. Hele, tady ten Iron Mace je daleko silnější, koukám. Ten si asi vyrobím. Ale já koukám, už nemám body. Na to, abych to dál rozestavil. A hlavně já potřebuju taky se tady naučit improvet hunting bow. Pak železné šípy. Ale já mám takový pocit, že ten Light Hyrkanian se pak vyráběl ještě mnohem složitěji a že já jsem pak šel radši do Hyrkanian Bow. No, ještě teda předtím, než ten díl dneska vypnu, tak to. Tak to se asi nepovedlo, škoda. Ale co, chybama se člověk učí. Krátka a jednoduše, jak už jsem říkal i předtím, pokud se třeba úplně necítíte na to, abyste byli vyloženě fakt jako těžký, ostřílený hráči téhletý hry, tak zprvu jenom obyčejnými lehkými jako šípy, nebo jako těmi pazurkovými šípy a tady tím jednoduchým lukem, lovte jenom tady krokodýly a tady ty srny. Nebo aby to tady bylo ve správném pořadí, protože jsem ukazoval na ty srny, tak nejdříve lovte srny a potom tamhle vedle a ještě tamhle vedle krokodýly, protože to vám dá nějaký expy aspoň. Ještě mi napadla jedna věc a to dost možná mezi tím to napíšete asi pak v komentářích. Tak tady asi možná blbnou ty textury ještě z jiného důvodu, si myslím. A to možná z toho, že jak teďko vyšel ten novej datadisk, který teda ani snad není datadisk, ale je to jako vylepšení pro tu hru. Tak vy totiž máte, tak ona ta hra má teďko asi trošku poťapaný ty textury. Otrok je na tom ještě blbě.
Ježiš. No dobrý. Tak přátelé, já to asi nebudu dál zbytečně prodlužovat. Ale ještě, já nevím, sbíral jsem nějaké dřevo, ne? Vypadá to, že ne, ale naštěstí nemusíme pro dřevo nikam daleko. Já tady ještě nějaký nafarmím, dám to do pece, ať se vypálí železo a vyrobím si ještě ten lepší palcát. Ale to vy už neuvidíte, protože já to vyrobím mezi tím. Já už tady budu jenom v té základně a tady pak už jenom pak uvidíte, no. Tady pak už jenom později. Uvidíte možná v dalším díle, pak uvidíte, jak jsem postoupil. Tak jo. Tak se mějte pěkně a zase v dalším díle. Ahoj.